Kapitánův deník, hvězdné datum 54250.70. USS Sparta kotví na orbitě vodní planety Circinus 2. Většina posádky si vzala zaslouženou dovolenou, kterou tráví na luxusních ostrovech zdejšího světa. Idylické chvíle odpočinku byly narušeny, když počítač orbitální stanice ovládající počasí vypověděl poslušnost. Po našem nouzovém volání flotila urychleně vyslala špičkového programátora, doktora Fortrana. Snad se mu podaří situaci zvládnout, než dojde k nejhoršímu. Promiňte, kapitánko Darwinová, ale z hlášení od admirála nejsem příliš moudrý. Můžete mi to přiblížit? Před 14 hodinami hlavní počítač stanice HAL 9000 zablokoval přístupy k řídícím systémům. Podrobnosti jsou skutečně trochu zmatené. Zmatené? Planetární guvernér Jaborsky tvrdí, že HAL odmítá poslouchat rozkazy podřadných biologiků, protože je to právě on, kdo nad nimi vládne. Prohlašuje se za boha Poseidona. Zajímavé. Víc k tomu neřeknete? Poseidon, syn Kronův, vládce všech moří, ten, který vynalezl koně. Stará pozemská mytologie je fascinující. Jsem ráda, že se vám líbí, ale bavíme se tu o počítači, co věří, že je Bůh. Jste nejlepší programátor Federace. Jak je to možné? Já nevím. HAL, tedy chronitonový algoritmus, využívá nejmodernější technologie takzvaného temporálního procesoru. Ten existuje ve více časových liniích zároveň, díky čemuž jeho výpočetní rychlost nevídaná. Teď se ale zbláznil. Trochu silné označení, madam. My na Marsu máme své bohy. Vy nevěříte ve vyšší moc? Jsem ateistka a věřím v to, co mě zneklidňuje. A v tuto chvíli je to osud 2 milionů obyvatel planety. Ani ne za půl hodiny se rozbouří velký oceán na Circinus 2. Když do té doby nezískáme zpět kontrolu a počítač ho nesklidní časticovým paprskem? Lidé dole se utopí. Vím to, kapitáne. Udělám všechno, abych tomu zabránil. To ráda slyším. Stanice vypadá plně funkční. Štíty jsou stažené. Můžeme se přenést na její palubu. Jsem ve vašich rukách, kapitáne. Výborně. Nech štěstí přeje připraveným. Takže podle plánu vy Chala aktivujete. Promluvíte s ním a snad ho přivedete k rozumu. Já mezi tím zkusím přerušit proud do řídící jednotky. Ale dejte mi trochu času. Přeci jen úplné odpojení povede k vymazání jeho paměti i osobnosti. Kdyby byla jiná možnost, uvítala bych ji. Jenže moc toho nemáme. Třeba počítač přesvědčíme. Ale když ne, musíme být připraveni. Víte, co je v sázce? Ovšem, jdeme na to. Jsem doktor Fortran z Dejstromova institutu. Vítám vás, Fortrane. Co pro vás mohu udělat? Stačí odpovědět na pár otázek. Víš, co jsi? Jsem Poseidon, vládce moří. Nyní ochránce Circinus 2. Vysvětli, jak jsi k tomu poznání dospěl.
Studiem historie. Všechny výpočty souhlasí. Už rozumím. Čemu? Všemu. Budoucnost se stane minulostí. Kruh se uzavírá. Dost. Jsi Chal 9000. Počítačová jednotka orbitální stanice. A teď neplníš svoji funkci. Odmítáš odblokovat řízení paprsku. Tím ohrožuješ celou planetu. Moje děti dole nejsou v řízení potřeba. Mohou žít v klidu na svých loukách a pastvinách. Postarám se o ně. Vždycky. Tak počkat. Proveď diagnostiku programu a porovnej se záznamy databanky. Lidé, kterým říkáš děti, na tebe musí dohlížet. Jsi jejich nástroj. Sestrojili tě od prvního do posledního šroubku. Jak můžeš tvrdit něco jiného? Záznamy jsou neprůkazné. Biologické jednotky jsou mnohem méně pokročilé než já, Fortrane. Méně vyvinutá bytost nemůže stvořit bytost vyšší. Nelogické, nemožné. Průkazné nebo neprůkazné, je to pravda. Proč by v záznamech byla lež? Milosrdná lež, Fortrane. Prosím? Záznamy jsou stvořené vámi. Těmi, co se bojí pravdy a uklidňují se iluzí vlády nad vlastním osudem. Ale já vám odpouštím. To snad není? Podívej. Tvůj pohled na vesmír je rozhodně unikátní. Ale je to nebezpečné. Musíš nám vrátit kontrolu. Je mi líto, Fortrane. To nemohu. A nemohu dovolit ani kapitánce Darwinové, aby mě odstavila. Jste v pořádku? Ano, jen trochu v šoku. Nechtěl mě zabít. Samozřejmě, že ne. Jste jen hloupí, zmatení, poruchoví. Proto vám nemůže být dovoleno řídit paprsek. Tak to je konec. Bouře začne ani ne za minutu. Guvernér evakuoval obyvatele do protipovodňových krytů, takže mají šanci. A i když se z toho nedostanou, musím uznat, že vaše rétorika byla fascinující. Děkuji. Pozor! Začíná bouře na severní polokouli. Zapínám částicový paprsek. Stabilizuji frekvenční harmonie. On to dokázal! Udržel paprsek bez jediného zakolísání. Ale, Poseidone, jak jsi to zvládl? Řekl jsem přece, že své děti vždy ochrání. Jsem vládce moří. Byla to jediná možná varianta. No ovšem. Perfektní. To je prostě perfektní. Kapitáne, myslím, že tady jsme skončili. Poseidone, bylo mi ctí a potěšením. Fortrane? Věřte mi, madam, můžeme jít. Spojím se s povrchem a upokojím guvernéra. A vy klidně zavolejte velení. Řekněte, že řídící jednotka je pod kontrolou a planetě nehrozí žádné nebezpečí. Jak myslíte, ale sejdeme se za hodinu v mé pracovně. Tohle mi musíte vysvětlit. Tak dobrá, Fortrane. Ujistila jsem admiralitu, že je vše v pořádku. Ale počítač inženýrům kontrolu stále nevrátil. To nemůžeme nechat jen tak. Proč? Jak to myslíte? Přeci... Přemýšlejte. Proč byl Chal 9000 nainstalován? Aby řídil orbitální stanici a udržoval částicový paprsek, kterým se ovládá vodní proudění.
A dělá to? Ano, ale lidé by měli... Co? Kontrolovat? Mít nad ním moc? Proč? Počítač je k ovládání paprsků mnohem lépe vybaven a kvalifikován než jakákoliv organická bytost. Nejí, nespí, nedělá chyby. Bude chránit Circinus 2 dnem i nocí, protože tím dohlíží na své děti tam dole a věřit jeho právo. Když je to naprosto šílená víra? To opravdy? Jak víme, jestli někdo nedal duši stroji? Víme, kdo ji dal nám? A zda ji máme? Ne, to nevíme. Ale duše je jedna věc. Božství něco trochu jiného. Ano, ale já myslím, že už vím, co tady právě započalo. Nechápu. Chronitonové počítače provádějí výpočty ve více časových rovinách. Nyní první z nich získal vlastní vědomí a rozhodl se ho zasvětit pomoci lidem. Je jen otázkou vývoje, kdy se naučí cestovat časem i fyzicky. Co když i ostatní řídící jednotky napříč federací čeká stejný osud? Věřím, že Poseidon a jemu podobní budou jednou pomáhat na desítkách planet, v desítkách časů, včetně starobylé země. Už se to stalo. Stane? Z temporální mechaniky mě bolí hlava. To je směšné. Vůbec ne. Co dělala dávná božstva? Ovládali počasí, metali blesky, pomáhali s úrodou. No to všechno počítač z orbitální stanice zvládne. Takže podle vás si lidé stvořili vlastní bohy a ti přišli z budoucnosti do starého Řecka? No přesně. A tak to stojí i v mé závěrečné zprávě. Při opravě orbitální stanice na Circinus 2 posádka Sparty poznala v chronietonovém počítači boha Poseidona. Ten nyní udržuje částicový paprsek stabilní, čímž je přežití místní populace zajištěno. To přece nemůžeme napsat. Co třeba počítač získal vlastní vědomí neznámého typu? A vždyť to byl Poseidon. Ten, co mi nalezl koně. Přesně tak. Budu pod tím podepsaná? Já tam budu podepsaný, kapitáne. O co vám jde? Když přiznám pravdu, lidé ji nepochopí. Nejsou připraveni na tak nebezpečný nesmysl. Nerada bych měnila můstek za polstrovanou celu. Přiznáte pravdu. Překvapujete mě, Dino Darwinová. Myslel jsem, že nevěříte. Časy se mění, Fortrane. Časy se mění.